Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Little Inferno. Minulém díle se nám to tady trošku celé nějak zbortilo, protože Sugar Plums jaksi něco tam provedla a teďka úplně slyším, já nevím, jestli to slyšíte taky, ale mám tady průvan, fakt děsný průvan, někde je džoura, někde na mě táhne, mám tady celý závěsy ohořelý, no není to dobrý, hele. Šum. Proud teplého vzduchu vystřelil nahoru do oblak v další studené noci. To ale nebylo v předpovědi. Byla to sopka? Slunečná bouře? Přichází zpráva. To není dobré. Ale ne! Dům zhořel. Další, cože? Další občan ztracen. Sugar Plums je mrtvá? Kdokoliv byli, vzpomeňte. Oheň může být, pamatujte, oheň může být teplý, oheň může být sranda, oheň může být nebezpečný. Ale je zde něco dokonce více nebezpečného než oheň. A co? Co je víc nebezpečného než oheň? Zůstaňte v bezpečí, chlapci a děvčata. Zoom! Hlásím se vám s... To ještě jsem furt nepřišel na to, jak to pojmenovat, no. Předpovědní balón třeba. Nad oblaky kouře. Nad městem pan Rosnička. Ty bláho, tak Sugar Plums to má za sebou. Byla otravná, no, tak to se dá dělat. Dobře, hele, co my tady máme dál? Protože... My ještě nemáme koupený, sakra. Jo, my máme tenhle ten, no. Hlavně teďka se musíme podívat totiž, co budeme dělat za komba. Je důležitý. Máme nějaký nedodělky. Teď jdu na to z čerstva, víte, co jsem. Jsem probuzený teďka, je ráno. Tak jdu na to z čerstva. Metakombo. Metakombo vůbec netuším. Airplane mode. Airplane mode. Co by mohl být airplane mode? Něco s letadlama. Tohle to jako připomíná letadla, že jo? Jako motory. Nebo něco. Airplane mode. To jako úplně netuším, možná telef? Hele, musíme projít ještě to, nevím, potřeba, ono to bude možná třeba v názvu, že jo? Dish, cocoon, power, pot, scarecrow, forest, Počkej, balún, lítá, letadlo lítá, to, na něco jsme přišli možná. Oil painting... Hele, co, počkej, mám dětka? Mám babku? Mám dětka? Protože víte co, ono je klidně možný, že takovýhle, tyhle ty komba, ty starý, můžou být dostupný až třeba tady s tímhle, že jo? Generations, tak máme tady Old Lady Doll a... Co když tady bude nějaká young doll, nebo něco takovýho? Ale není. Je tady ještě tam generations. Generace. To je z mých fotek, to je blbost. Portrét něčí rodiny, no. Hmm.
Airplane mode. Co by ještě mohlo být jako airplane mode? Locust. Fragile China. Locust mode. Coffee with a strip. Smash. Dry. Stoop. Life. Toaster. Super generator. Egg pack. Discount sushi. Sausage links. Blowfish. Fish. Mystery. Smoke detector. Tohle jsme třeba ještě v ničem neměli. Imitation Meat Boy. No to je ta plošinovka Meat Boy. Meta může naznačovat jako, ale má to jenom dvě. Víte co, může to jako nad rámec něčeho, ale s čím, protože tohle z World of Goo. Tohle je z Plants vs. Zombies. Tady máme Little Inferno, beta version. Meta combo. Tadoucí se z tébla chytá. To je blbost. Jdeme tady spálit. Co jsem to chtěl pálit tady? Tiki doll, housle, proč jsem tady měl housle a tohle hnusáka? Co to mám vůbec tady za Moonlight Melody Combo? Moonlight, no tak při měsíčku, že jo, melodie. Orchestral, co by tam mohlo být orchestral? Clean plate, jasně, cut bath, nevím, pollinating, co je pollinating, to nevím, colorful flame, dobře, stop, drop and roll, writer's block, Dish detergent. Aha. Aha. Tohle z toho. Plus tohle z toho. Tak to máme. Koupíme si to, hele, pavoučku. Tak. Tohle z toho je blbost, ale samozřejmě, že to je blbost. Tak. To je idle, triangle idle, my jsme měli nějaký idly. Je tady nějaký idle. Není, tak proč mám... Rosy combo, no to by mohlo být z té pěvkyně, protože ta zní, lítá, když ji zapálíte, tak z ní vypadávají ty růže, že jo, tak to by mohlo být ono. Škoda, že už je člověk nemůže vrátit zpátky, že už je musí zapálit. Wow. Housle. Počkat. Ale vezmem tohle teda. Vezmem tohle. Jo, to byly poslední ty housle. Čelo. Thousand of Rows. Rosy combo. Ale tohle tam má růže, když ji zapálíme. Je tady něco ještě dalšího jako rosy? Podpory. Co je tohle? Co to dělá? Koupil jsem to, když můžu koupit novej ten. Cocoon. Jo. Howling Coyote. Rosy, če? Cold War. Change the bulb. Vyměnit žárovku. Writer's block to bude asi něco ve stylu... Kde jsou ty písmenkový? Tohle. Letterblocks. A writer. Kde pak máme...
to bude blbost asi. Ale budeme teďka zkoušet nějakých víc věcí, protože začíná to být takové všelijaké. Ta stará paní má nějakého starého pána k sobě, no má jenom toho gentlemana, což je takové blbé. A Giant Spider, to musí... To musí být nápovědy v těch textech a v těch popiscích a v těch názvech přece jenom. Gubo... Zkusíme tohle. No. Nemáme místo. Nevadí. Tohle to je... Ono? Nebo mělo by to být ono, co? Ne? Jo, hurá! Aspoň něco. Hele, další, super. Tak, zkusíme to tady naskládat. Ono to není potřeba to tam skládat všechno. To už víme, ale... proč ne, že? Aha. Bylo to ono, no nekecejte. To je super. Šup, dojeď. Ale tohle to ono asi nebude. To je zase... Ta meta může být cokoliv. Záleží tak, jestli to dobře chápu, co tím básník myslel, ale... Spíš asi ne. Jak to tak vidím. Nic. A hoří nám housle, sakra. Hele, to bude ono, to bude Moonlight. To je serenáda, ne? Moonlight Melody. To je ono. Měsíc. Musím se koupit housle další, no to je jedno. A vlastně na tom vyděláváme v podstatě, že jo. Vždycky zaplatíme a když to spálíme, dostaneme pár peněz navíc, takže to je úplně jedno. Co dál? Orchestral. Cat Bath. Je to jako kočičí koupel, no, ale jestli tohle dát, do tohohle dát kočičku. Vyzkoušíme tam dát kočičku. Co máme dál? Pollinating? Nevím, pollinating, co znamená, to si musím vyhledat do příště. Colorful Flame, no barevný plamen, jenže teď jde o to, že plamen mi tam dělá víc věcí. Plamen mi tam dělá víc věcí a teď najít to, co dělá ten... tu barvu. Myslím, že jsme to ale našli minule, sakra, takže se nepamatuju. Je tam Cold War, je tam studená válka. Studená válka bych typoval na něco takového. A nebo na ty kostky ledu. Co? No. A teď ještě něco najít s válkou, ale. Něco válečného. To nebude tady... Pixel Gentleman, Cardboard Sword. Casual game. Miss Hexopus. Tohle to vypadá zajímavé. Ta mrňavé galaxie, to asi ne. Gravity Boy. Počkej. To jsou růže. Jsou to jeho růže. Zkoušíme. Uvidíme, vyzkoušíme. Taky si divím, že tam není kombo, že tam není kombo na Gravity Boye a měsíc. No není, no.
Jo, Babku s Gentlemanem jsme měli, to je Elder Couple, no. A Generations teda bude muset být něco jiného asi. Vrtulník tady. Hele, už dohoř, jo. Já potřebuju ten měsíc... to je jedno, tak dáme kočičku. Zatím to stejně se nepovede. A je to ono! Ježišmarja těch bobků, nebo co to je. A, mince. Oni nám takhle odlítají v bublinách, no tak... To jsem si minule nevšim, to jsem přišel asi o nějaký peníze. Dobrý, tak, housle. Uhasíme oheň. Tak, měsíc. Zapálíme. Bude to ono? Asi ne. Jo! Haha! Výborně. A teď nám tady budou lítat známky. Pojď sem. Tak. To jsou peníze. Oh, podlítli ty housle úplně kam pryč. Tohle si zaplatíme. Rozbijeme měsíc o náš krb. Nechce se mu. tam potřebuji dát další věci, ale už hele. Tak, už ztratil gravitaci. Dobrý. Slečno, prosím vás, přestaňte se tady hýbat. Je to... Wow. Ty kráso. Tak to je super. Tak to je paráda, hele, to nám vyšlo. Koupíme si nový katalog. A hele, už tady vidím Dynamite Daisy. A tohle že by? Nebo tady Disgruntled Elf. ještě se pojďme podívat na nějaký ty další komba, protože jsme s nima ještě neskončili. Cat Lady by mohla být tahle paní s kočkou, ne přece? Nebo to jsem zkoušel už? Mi přijde, jako že jsem to zkoušel, ale... přijde mi divný, jako že by to nešlo. Nebo to může být tahle Cat Lady. Těžko říct, dáme tam oboje, radši budeme podvádět, dáme tam oboje. A pak je tam ten, teda ta Cold War, což bude tohle asi si myslím, nebo ty kostky ledů, no ale co by tam mohlo být dál, protože tady jako Mighty Mustache, Bear Trap, Dynamite Daisy, tady nevím, co je, tady jsou další nějaký věci. Těžko říct, co by tam mohlo být. Pak je tam se žárovkou. Change the bulb. Což žárovku jako máme, že jo? To jako není problém. Ovšem, change the bulb, jako jak? To nechápu. Jo, tohle z toho. Uncle Sam, Blemblem a ta Daisy. Ta by tam mohly být. Se nám otevřely nový věci. Hele, tak ho koupíme. A nemáme peníze, ono stojí 35. Musíme něco spálit. Zkusíme tady tu paní s kočkou, uvidíme. Mohlo by to být ono, ale jak říkám, přijde mi, paní, narovnejte se, když vás upálíme. Přijde mi, že jsem to zkoušel a... Neskoušel. Dobrý. Tak to bylo ono. A tohle jsem ani zkoušel vlastně nemusel, tak to tam tak dáme nějak, aby se neřeklo. A přihodíme. Paní, běžte na hromádku mezi tím. A co tady máme? Tohle. Tu můžeme koupit tuhle. Dobře. No a to Cold War. Co by mohlo být Cold War? Nebo change the bulb. No, dobře, tak jako vyměň žárovku, ale... Jak ji mám vyměnit, jako? Čím ji mám vyměnit? Pomocí čeho? To bude odkazovat na něco. Tak jako židle, že jo? Nebo stůl, nebo něco takového. Ale... To je nic takového právě, ale není. To je to. Nebo jsou, počkej, není to,
Třeba tohle. To je blbost asi, ale uvidíme. Tohle by mělo fungovat. Dáme je takhle hezky vedle sebe. Ty naše rachejtle. Wow. Super, super, super. Hezky to bouchá všechno. Tak. Lampa a žárovky. Opatrně, ať se nerozbijou. Opatrně. Tak, stejně to není bude ono. Je to ono. Ty král. Ty vole, dneska je to úplně nějaký divný. Dneska je to celý nějaký divný. Vždycky si říkám, že to není ono a ono to je ono. Wow, sporting ball, hele, tak co dál? Stop drop and roll. Colorful flame pollinating, jsme říkali, že nevím, orchestral. Orchestral, tam bude chtít víc nástrojů, že jo, to je jasný. Orchestra je složená z více nástrojů, z více hudebníků, máme housle. A to je tak nějak všechno asi, co máme. Víc nástrojů nemáme, ne? Máme tady tu paní ještě teda. Tak, že bychom zkusili paní ještě. A to je blbost, no. To se myslím, že zkoušel, že jo. Nemáme jiný nástroj už hudební. Máme věci, které jako řvou, jakože vydávají zvuky podobný v úvozovkách hudbě, že jo. To jako jo. Ale nástroj jako takovej. Nástroj hudební jako takovej máme jenom ty housle. Ty sošky, že jo, vydávají nějaký, tyhle ty vydávají nějaký takový zvuky a takhle. Nevadí, hele. 4, jo, no tak budíš. Zkusíme to, byli jsme teďka úspěšní, ale myslím, že náš streak tady, naše úspěšnost s tím končí asi. Wow. My dneska jedem brutálně, ale dneska máme našlápnuto úplně. Jen je škoda teda, že už jsme se přiblížili ke konci epizody, že budeme muset až další díl s Little Inferna ukončit. Ale to vůbec nevadí, protože se uvidíme zase příště. A budeme pokračovat. Snad stejně úspěšně jako dneska, protože dneska jsme toho fakt udělali docela dost. I když jsem teda ze začátku myslel, že jsme na tom dost špatně teda. Ale trošku se nám rozsvítilo. A docela jdeme. Hele, Bearskin Rack. Máme medu. A nějaký koberec ještě to bude chtít. Wow, jaká motorová pila. No, to si necháme zase na příště, takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Little Inferno a my se uvidíme příště. Tak čau.